Zímanka, že jo? No. Počkej, dáme pár ti na chytla. Bum. A byla pěkná. Už ty koule máš, nebo? Papa, se žije milovat. A jo, sakra. Sakra. Kde tam? Žije milovat. A prdlaž, kde máš tu trubku? A jo, sakra. Máš ještě jednu. Nejde nahoru dříve. A že zbál, že jsem někdo zapalovač nebo něco.